A proto já, Šmoula Koumák, odaný služebník celého šmoulstva, stojím tady před vámi s hlubokou pokorou. Mé srdce je naplněné láskou, kterou jste mi všichni povinováni, protože jsem ten nejinteligentnější šmoula na celém světě. Bravo! Děkuji vám, děkuji vám, děkuji vám. Co? Kdo je to? To je všechno, co k tomu mohu říct, protože... Wow! Monstrum! Monstrum! Monstrum, taťko Šmoulo! Taťko Šmoulo, ve vesnici je nějaké monstrum. Je to obrovské, má ohnivé oči a obří tesáky. Je to pokryté srstí a funí to jako drak a... Vždyť je to jenom štěňátko. Ahoj, můj malý kamaráde. Čemu vděčíme za tvoji návštěvu? Oh. Zachráním tě, Šmouličku. Jak jistě každý sám vidí, taťko Šmoulo, tohle je naprosto neškodné štěňátko. Zdá se, že Šmoulíček udělal tentýž objev. Kde se tady to štěně vzalo? Komu patří? Jak se sem dostalo? Co na tom záleží, je tady. Můžeme si to štěňátko nechat, taťko Šmoulo, můžeme? No tak dokud... Hurá! Hurá! Co je to tam napsané? Homny první, neotvírat. Tak to otevřeme, taťko Šmoulo. Jo, otevřeme to. Raději ne, moji malí Šmoulové. Necháme ten medailonek zavřený, dokud si nebudu jistý, že je bezpečné ho otevřít. Sadím se, že je tam tajemství. Otevřeme to. Jestli je tam napsáno neotvírat, tak se tím myslí neotvírat. Ale co ty víš? Já říkám otevřít. Taťka Šmoula říká, že kdo se moc ptá, moc se dozví. A je úplně jedno, jak moc bych já, Šmoula Koumák, osobně chtěl ten medailonek otevřít. Ustupte, ustupte stranou. Otevřít ten medailonek nebude žádný problém. Žádný problém. Udělejte místo pro můj nový kutilomatický otvírač medailonku. Kutile, kutile, kutile. Mechanické schopnosti na tohle naprosto neplatí. To ještě uvidíme. Evidentně někdo nechtěl, aby byl otevřen. To mi nemusíš říkat. Aha, tady to je. Homny první. Pro Šmoula pána. To se Šmoulatům asi nebude líbit. A co, taťko Šmoulo? To štěňátko patří Homnibusovi. Co jim řekneš, taťko Šmoulo? S tím si budeme dělat starosti až zítra. Teď je čas jít do postýlek. Čas jít do postele. A jo. Kdo je tam? Jenom jsem kontroloval Šmoulíčka, můj malý Šmoulové. A bohužel není sebemenší pochyb o tom, že to štěňátko nám nepatří. Patří Homnibusovi. A i když vám to říkám hrozně nerad, tak pejsek musí zpátky domů. Nějací dobrovolníci? Aha, tak ty, ty, ty. Ty, ty a ty. Azraeli, poslouchej, v lese je nějaký pes.
dobrý nápad, Azraeli. Kousnutí by bylo horší než to štěkání. Co se děje, pejsku? Naprosto nepochybuji o tom, Šmoulinko, že zahnal na strop nějakou veverku. Ten medailonek, snad to není? Pojď, štěňátko, na hraní teď není čas. Štěňátko, nech tu veverku na pokoji. No tak, Šmoulata, pomozte nám trošku. Něco ti řeknu, Azraeli, ten pes, to je legendární Homny. Chci ten jeho medailonek, Azraeli. Jdeme! Nesmím toho psa spustit z dohledu. Takže to vy jste ta Šmoulata. A co ty, štěňátko, jak to, že jsi zpátky? Zpátky? Taťka Šmoula říkal, že ten pejsek patří tobě. Taťka Šmoula nedostal můj dopis? Tohle není vůbec fér, my máme to štěňátko moc rádi. Co pak není žádná spravedlnost? Ale toho pejska mi přece vracet nemusíte, já se mám ho darovat. Takže si ho můžeme nechat? Hurá! Budeme mu říkat Bobík. Drahý taťko Šmoula, tohle štěňátko je 1000 let staré a medailonek, který má na krku, je klíčem ke všem kouzlům. Péči o něj může být pověřen pouze někdo s čistým srdcem a proto ho posílám tobě. Mějte ho rádi a dobře ho hlídejte. Nikdy se nesmí dostat do zlých rukou. Tvůj drahý přítel Homnibus. Jejda. Ty jsi viděl Homnyho strážce všech kouzel? No tak půjdeme navštívit Homnibuse. A ve tvém vlastním zájmu doufám, Gargamely, že se nepleteš. Ne, vůbec ne. Je to štěně s medailonkem. Viděl jsem ho na vlastní oči. Uhu, ďáblové, stůjte! Nenamáhej se vstáváním, Gargamely. Nebude to trvat dlouho. Ano? Kde je? Kdo? Ten pes, to přece ten pes! Pes? Jaký pes? Řekni mi, co tím myslíš. Vlastně tě nepotřebuju, staříku, najdu si Homnyho sám. Kmotře, můžu ti nějak s něčím vypomoct? Ne, díky, nemůžeš pro mě udělat nic. Jdi mi z cesty! Nelež tam jen tak, ty hlupáku, vstávej! Určitě ti to takhle nevadí, Bobíku. Ale Nate, už jsi někdy viděl šťastnějšího psa? Připravena? Ano, hej, Bobíku! Na, štěňátko, štěňátko, na, pejsku, pejsku! Rychleji, Bobíku, rychleji! Jsi v pořádku? Myslím, že ano. To tajemství je v tomhle medailonku. Neměl by to být... Neplačte, moji malí Šmoulové. Určitě ho najdeme. Buďte opatrní, taťko. Snad je Bobík v pořádku. Na, ustřihni ten obojek. Dělej, ustřihni ho. Doufám, že Baltazar nezajde až do hrůzných extrémů. Odpust, otře, ale nemyslíš, že už je ta gilotina dostatečně vysoko? Ne, jen pokračuj. Teď potichu. Snad nejdeme příliš pozdě. Co je to za zvuk? Myslíš, že to bude fungovat, taťko? Je to jediný způsob. Tak a teď to pust! Opravdu? Už jsem řekl, pušť to! Věř tomu, Bobíku! Míří k věži! Rychleji, Bobíku, rychleji! Skoč! Máme problém! Ať ho nemineš, tref se! Ticho! Rychle odsud! Uvidíme se doma!